Králové dvorská arnika slavila 20 let svého působení ve dvoře králové a okolí. Oslavy začaly tradičním velkolepým vítáním léta v Žirči. Léto už pátým rokem vítáme takhle trošičku velkolepěji i s prasátkem a vždycky si zveme nějaký hosty, takže tentokrát se nám teda podařilo pozvat opravdu hosty hodně vzácné a myslím si, že budou vzácné hlavně v budoucnosti, protože Diamonds vyhrálo, Československo má talent, takže my jsme z toho úplně nadšeni, to vystoupení bylo úžasné. Máme 100 členů a konkrétně k dnešnému dňu tady přišlo 62 dětí, různé tři zložky, byla to nejmladší zložka s názvem Peřinka, pak středová zložka s názvem Avatar a pak na závěr ty největší holky s názvem Lidice. No, ale myslím si, že máme rekord, že tolikle jako lidí jsme ještě opravdu na tom vítání nikdy neměli. Já jsem Chrudimák a každý rok se sem vracím, jo, takže jsem tu už po páté. Tam na východě vyšel z bohatou, tam štěstí, kdo to ví. Králové dvorskou arniku mám moc ráda. Setkala jsem se s nima poprvé na výletě Janských lázní a mám je ráda proto, že se nám věnují, jak hodně času nám věnují, tak hodně, myslím si, i pozornosti a lásky a péče a mám možnost se leckde podívat právě s nima, tak proto je mám ráda. Pokud by se k nám chtěl někdo přidat, tak bude samozřejmě moc vítaný, protože nás je pořád málo. Zavolejte, my vám řekneme co a jak, můžete s klienty na nákup, do kina, do divadla, prostě nebo tady s náma takovouhle akci uspořádat. Dobrovolníci si svoji činnost vybírají skutečně jenom podle sebe, proto jsou to dobrovolníci. Někomu vyhovuje chodit každý týden na nějakou akci, jiný člověk chodí jednou za měsíc a máme i takové členy, kteří třeba chodí jenom tady na to vítání léta a přesto ta jejich pomoc je velice cenná. V Arnice pomáhám od 9 let, což už bude nějakých 8 let. S Arnikou jezdím každý měsíc na nákupy nebo na akce, jako je právě vítání léta nebo jiných ročních období. Pokud by se dobrovolníčení chtěli zúčastnit i mladší ročníky, i klidně mladší 18 let, tak neváhejte a ozvěte se.